první zářijový víkend patří už tradičně ultratrailovému závodu dvojic Adidas Continental Beskydská sedmička. Na start se postavilo 2798 závodníků, včetně zástupců ze Slovenska, Polska, Německa, Irska a Belgie. Řada z nich poprvé. Závod letos absolvoval také nevidomý závodník se svým vodičem. A vy jste poprvé na Beskydské sedmé? Poprvé, ano. Jsme kategorie hobby a tak cítíme se dobře. Teď jsme přijeli, tak nám to akorát tak vyšlo, že jakoby stíháme, takže už dobrý. Dá se říct, že v pohodě. Hodně jsem běhal, letos jsem dal 1000 mil, takže uvidíme, za jaký čas to dopadne. Pokud to není tajemství, co tankujete před závodem do těla? No, teď jsme si dali 12. No a po cestě asi co tam bude, no, asi nějakou vodu a když bude pivo, jak si koupíme asi, jako to. Vzhledem k předchozímu úrazu kotníku se na start nepostavil hlavní organizátor a duše závodu Libor Uher. Může tak v čele slavnostního průvodu doprovodit většinu závodníků na vlak do Třince, kde bude úderem 10. večer odstartováno. Trasa je již tradičně vypisována ve dvou délkách. Sport měří 95 kilometrů, kategorie hobby má trasu zkrácenou na 86 kilometrů. Na přechod 7 nejvyšších vrcholů Beskyd je stanoven časový limit 30 hodin. Otázkou tradičně zůstává, kolik závodníků letos v průběhu závodu odstoupí. Citelné ochlazení a předpověď slibující silný déšť jistě výrazně protříjí závodní pole. Zdravíme všechny diváky Vertikálu. Zdravíme z Třince, kde za malou chvíli začne extrémní závod Beskydská sedmička. Čeká nás krásná procházka necelých 95 km nádhernou Beskydskou krajinou. A pokud budete rychlí, tak zítra kolem poledne se uvidíme v cíli. No, tak nejhorší je to způsobem na Radošť. Ten se běh do těch Trojanovic. Tam to vždycky volí a loni mě tam chytlo koleno a špatně se teď dělá. Oblíbená část je ta, když vychází z hlaza, tak tam, kde se zrovna nachází, tak ta část. Baví na ty výhledy, na ty panoramata, protože to člověk nezažije, takhle v noci si to projít, to je nádherný. Právě. Za to stojí. No, dvakrát jsem došel, loni jsem nedošel, ale jinak i letos snad dojde. No. Ještě nezbytné přání od známého beskydského faráře doplněné svěcenou vodou a masa závodníků se může dát do pohybu. Řada z těch, kteří v minulých letech absolvovali úspěšně celou trasu závodu, ho ne nadarmo nazývá Beskydské peklo. Už sám o sobě první výstup, sjezdovkou na Javorový, roztáhne pole závodníků do nekonečného svítícího hada. A vrcholek Javorový všechny přivítá atmosférou fotbalového zápasu. To je ale jen začátek. To šlo to dobře. Trošku jsme se rozehráli a teď to začne. Takže myslíte, že dojdete? Doufáme. Hodně štěstí. Díky. Máme čtvrt na dvě, za sebou druhý kopec a tady se můžete podívat, jak vypadá tabule pro závodníky. Pochopitelně čelo závodu už je dávno pryč, my se pohybujeme spíše teďka v hobby kategorii a jak se radšte podívat, všichni si dáváme do nosu. Tak zatím je to dobrý, ještě můžu stojit na nohách, takže je to dobrý. No. Všechno funguje? Jo, jako zatím je to dobrý. No. Je to trošku horší, než jsem si myslel, teda kopce jsou prudký, ale jako dobrý. No. Těším se teď na Travný a potom už to budeme pohodička, to už jenom z kopce. Zatím v pohodě, no. Uvidíme. No zatím jo, no, ale krize přijde. Kdy ji očekáváte? Asi tady. Ale ne, ještě je čas. Pátý, šestý bude nejhorší. A kolega je na tom jak? Ten je na tom líp ještě než já. Pochází,
Je 14:15 a my máme za sebou 36. kilometr a čeká nás Lysá. Jak se cítíte před Lysou? Lysá, to je moje oblíbená hora. Srdeční záležitost? Samozřejmě. Všemi směry? Všemi směry. V každém ročním období? Taky. Odkud jste přijel, prosím? Z Ostravy. Jsem tady místní v podstatě. První kopec byl strašný, nevím. Asi jsme to napálili, nebo nevím, no. Pak se to rozešlo. Bezda. Tak to je mi hodně sílu. Díky. Lysou máme rádi, takže jedině dobré očekávání, teď už jenom ty lepší kopce. Začátek nejhorší začátek máme za sebou. Hodil jsem tlamu, jak cíva, dobře. Makáme zpátek, tak běžím, čau. Zatím to jde úplně skvěle. Jsme nadšené z toho tempa, ale bojím se, že teď přijde na Lysou horu trošku krize, takže... Takže zvýšíte ještě tempo, nebo? Ne, myslím, že zůstaneme tak, jak to máme a pokusíme se to udržet. Mám dobrou parťačku a vzájemně se táhneme, takže je to úplně bezvadný. Podle organizátorů se chleba láme kolem 5. hodiny raní, kdy se u většiny startujících dostaví krize a nejvíce jich odstoupí. Ale pohledy z vrcholků na noční Beskydy za to rozhodně stojí. Trasa je výborná, jsem rád, že jsem se nakonec vzal tyhle trailovky, protože v loni jsem to běžel jako normálních silničních a to už teď by to bylo horší. Já jsem šel v loni hobby, ale to je sport a jsem rád, že mám dvouty, takže zatím jsem moc spokojený. Všichni v kategorii hobby se shodují v jednom. Ráno na Lysé hoře rozhodně stojí za drobné zdržení a několik fotografií. Tady si už stejně každý bojuje svůj vlastní závod. Čas běží, vážení, a my běžíme s ním. Je po 8. hodině a my stojíme na pustevnách přímo u Boha Radegasta. Startovní pole se nám poněkud roztáhlo. Naopak nebe se nám zatáhlo, mírně se nám ochladilo, což tvoří naprosto ideální podmínky pro běhání, zvláště pro takovéhle závody. Takže se půjdeme podívat, jak to vypadá na Radošti. Ne, ty nás teď kluci předběhli a... Myslím si, že jsou na tom líp, lochouc. A počasí, co říkáte? On teda tohle má rád, já moc ne, ale tak musíme se vyhovit. No, my jsme trošku vyprázdnili všemi otvory, všechny trávicí soustavy, takže jsme s tím trošku bojovali, ale teď už je to lepší. No. Už není co. Tak a po lehkém občerstvení je nejvyšší čas se podívat, jak vypadá výsledková tabule. Máme ji tady přímo v online provedení. Zmáčknu knoflík. Odklopí se muži. No, a račte se podívat. První dvojice, čas 6:54. Jak vidíte, počasí se trošku umoudřilo, přestalo pršet, nicméně je stále zataženo. Teplota je optimální a tady už přibíhají další závodníci, takže se jich hnedka zeptáme na jejich dojmy. No tak vzhledem k tomu, že to je už takový poslední kopec, no předposlední, tak dobře a snad už to vyjde a doklepeme to do konce. Jak vám funguje spolupráce? No dobrý. Spolupráce, manžel, poslouchá. Yeah.
a v době, kdy hlavní pole závodníků opouští Lysou horu, se do cíle blíží vedoucí dvojice. Mistry České republiky v extrémním horském maratonu Adidas Continental Beskydská sedmička 2015 jsou Zbyněk Cipra a Tomáš Svoboda z týmu Adidas Boost Team. 7 vrcholů zdolali v rekordním čase 11 hodin a 29 minut. No, já jsem měl povoleno běžet první a já jsem chtěl strašně vyhrát. My totiž máme udběhnutých pár závodů spolu s Tomášem a máme takovou taktiku, že když Toma nechám před sebou, tak jede jak pila. Když je za mnou, tak se pořád něco jako řeší. Takže když ho nechám před sebou jak psa, tak málem mu nestihám, jak to rozjede jako z té špice. Takže to máme vyzkoušené, že to funguje a užíváme si to tímhle způsobem. Jsem nadšený z toho cílového času. Já jsem teda jako čekal, že to bude po 12 hodin, ale ne, že to bude až tak jako, že půjdeme až tak dolů. Ten rekord, co byl dosavadní, jsem přičítal tomu, že to táhal prostě Peťa Dobroušek. Teďkom jsme v cíli, že se ten čas dá posunout i bez něj, takže opravdu jsme kam před Zbyňou a před Tomášem Svobodou, protože to je heroicky na konci předvedli opravdu. Záchranná služba a stále ten titul mistra republiky je v pravých rukou. Do cíle závodu došlo celkem 2135 závodníků. A to je z dnešního vertikalu už opravdu vše.